Ústřední půjčovna filmů Praha uvádí film Past na kočky. Scénář, hudba, režie. Osmdesát let uplynulo od nezapomenutelných časů Mickey Mouse a myším na planetě X hrozilo nemilosrdné vyhubení. V nejlepším případě nesnesitelné ponížení a zotročení. Krvelačné kočky, organizované v mnohonárodnostních bandách, drze přehlížející tradiční práva a odvěký pořádek, nerespektující historické dohody o soužití koček a myší, usilovali o konečné vyhubení myší společnosti. Avšak myším na pokraji jejich úplné záhuby, v době, kdy se již nejmoudřejší myší hlavy začaly zabývat myšlenkou opuštění planety, náhle vysvětl paprsek naděje. Na kočky.